Ahoj, já jsem Jirka a vítám vás na vlogu KimGroup.cz. Já jsem se popravdě bál, že dnešní video ani nenatočím, protože jsem si chtěl zjistit informace o tomhle mobilu, který pro vás dnes mám. A schválně, jo, jak byste řekli, že se píše nebo vyslovuje tenhle název, tohle slovo. Já teda nevím, co vy, ale já bych to četl jako Nuojo. Tak jako jsem to zadal do Google a nic mi to nenašlo. Já si říkám, aha, tady bude nějaká chyba. Tak jsem se ještě podíval pro jistotu na typ toho telefonu a nakonec jsem to vygooglil podle Z11. A nenašlo mi to Nuio Z11, ale našlo mi to Nubiu Z11. A pak žehrabu. Nubia Z11. No, tak já jsem si říkal, to zas bude nějaký ten telefon zlaté střední třídy, ale když jsem se podíval na technickou specifikaci tohohle mobilu, tak jsem si řekl, wow, ty bláho, protože tenhle telefon mě opravdu, dalo by se říci, šokoval, jelikož ty parametry, které má, tak to nemají kolikrát ani dvakrát tak drahé telefony. Abych byl konkrétní, tak no, 5-palec displej jako dobrý, v pohodě, ale ten displej má krásné rozlišení Full HD 1920x1080 bodů. Jo, dobrý, v pohodě, standard. Ale, teď přijde to velké ale. Když se podíváme na foťáky, tak ten hlavní má 16 megapixelů a ten přední, ten selfiečkový, 8 megapixelů. Takže ty foťáky jsou nadstandardní. A nadstandardní je i paměť a paměť tohohle telefonu činí krásných 64 GB. To je bombastická paměť. Já ještě dodám, že bombastická je paměť, ale moc bombastická už není výdrž baterie, protože ta má 2800 mAh, takže doporučuji se pořád pohybovat někde poblíž zásuvky, po případě pak, když někam vyražíte na trochu delší dobu, tak doporučuji si pořídit i nějakou powerbanku, kterou taky seženete na KimGroup.cz. Máme jich tu velké množství. Jo, a když už jsem mluvil o té paměti, tak mě napadla jedna věc, a to je podívat se na to, jak je to s pamětí ve skutečnosti, protože výrobce sice říká 64 GB, ale kvůli systému to může být o něco méně. Tak se schválně podíváme na to, jakou má ve skutečnosti paměť tenhle telefon. Cože? Tyvo, tak tohle je ale nehoráznost. 64 GB by měla mít ta paměť a ve skutečnosti má jenom 52, protože skoro 12 GB zabírá systém. Tak jako sorry, ale tohle je opravdu hodně velká nehoráznost. Sice je fajn, že ten telefon má vzhledem ke své ceně nadstandardní velikost paměti, to znamená 64 GB, ale v momentě, kdy výrobce udává 64 GB, tak by to opravdu tak mělo být. A jako 12 GB sem, 12 GB tam, to teda, kdyby měla ta paměť 16 GB, tak jako už máte hnedka 3/4 paměti v tahu a no, nebudu se tu nad tím moc rozčilovat a podíváme se radši na další funkce a nastavení. Já ještě dodám, že tento telefon je samozřejmě v češtině, nicméně já jsem se rozhodl ho používat v angličtině, protože jsem si řekl, že si to tak nějak zautomatizuju, jednotlivé ty položky v menu, abych třeba netápal, když se mi dostane do ruky nějaký úplně cizí telefon, nějaká exkluzivní premiéra, která nemá ještě ani českou verzi, tak jsem si řekl, že je dobré znát ty
věci po paměti. Jinak, když už jsme u Wi-Fi a ostatních sítí, tak samozřejmě tento telefon poskytuje hotspot, což je funkce, pomocí které z něj vytvoříte Wi-Fi router a můžete sdílet své datové připojení s jinými zařízeními, která se nachází v jeho okolí, v okolí toho telefonu. Na telefonu se toho můžete nastavit docela dost, například notifikační centrum, to je taková ta vyhrnovací roletka a tam si můžete nastavit v podstatě, co se kde bude zobrazovat a za jakých okolností. Třeba když vám přijde nějaká zpráva, tak si nastavíte, jestli o tom chcete zobrazit upozornění nebo ne. Je to na vás. Nastavit si můžeme i různá gesta, edge gestures, to znamená gesta, která se provádějí nebo malují tadyhle na hranách telefonu. Vidíme, že když se zaměříme třeba na levou hranu, tak si nastavíme, co nás čeká v případě, kdy po té levé hraně přejedeme prstem. Můžeme si to tu nastavit úplně do detailů, takže to ovládání je pak hned jednodušší. A tenhle telefon má opravdu hodně funkcí a ty se mi hodně líbí, protože mezi ně patří například funkce rozdvojení obrazovky, kdy vy můžete na jednom displeji mít puštěné 2 aplikace a ovládat je obě 2 naráz, nebo si můžete aktivovat mod jednou rukou, to v případě, že je pro vás i tenhle 5palcový displej moc velký, tak si můžete obrazovku takhle smrsknout na jeden konec nebo na jednu stranu displeje a můžete ji ovládat pro vás, s nás. Tahle Nubia má i Smart Cover režim, což je režim, který využijete pakliže používáte na svůj telefon takovéhle děrované pouzdro, je to takovéto pouzdro odklápěcí, kdy vy ale vidíte takové nějaké ty základní věci, nebo můžete ovládat ty základní funkce telefonu, aniž byste právě to pouzdro odklápěli. Tak tohle můžete také nastavit na své Nubii. Pak jsou zde různá dotyková gesta, s kterými můžete zapínat a ovládat jednotlivé aplikace, takové ty základní věci, stejně tak jako třeba když telefon převrátíte nebo s ním zatřesete, tak si můžete nastavit, že také nějakým způsobem funguje, můžete mu přiřadit nějakou funkci. Tenhle telefon je opravdu jedna velká vychytávka, protože má i duální režim, což je režim v podstatě zdvojení 2 aplikací. Když třeba používáte Facebook, tak to uděláte tak, že tady máte Facebook a tady máte taky Facebook. Máte prostě 2 Facebooky a vy se ptáte, proč je to dobré. Třeba v momentě, kdy vy používáte 2 facebookové účty, jeden, já nevím, pracovní, druhý soukromý, tak si můžete nastavit na každou z těch ikon jeden z Facebooku a nemusíte se pořád přihlašovat z jednoho účtu na druhý. Je to tak pohodlnější, rychlejší a myslím, že nejeden člověk tohle využije. Velmi se mi líbí i funkce Super Screenshot, kde můžete nejen pořizovat screenshoty, to znamená takové ty snímky obrazovky, ale můžete dokonce obrazovku i nahrávat. Stačí se dotknout a přidržet na delší dobu čtečku otisku prstů a tady vidíme, že když dáme screen recording, tak můžeme začít natáčet a v podstatě všechno, co děláme na telefonu, tak se nám jakoby nahraje a pak si můžeme pustit tuto nahrávku ve formě klasického videa. Ty brďo, to bylo vychytávek, až se mi z toho točí hlava, vám povím. No nic, pokud vám se hlava ještě netočí, pokud jste na tom lépe než já, tak se rozhodně podívejte semka
semka, to není vidět, na počítač, semka se podívejte. A podívejte se na náš web kimgroup.cz a tam najdete e-shop se spoustou elektroniky, ale opravdu s velkou spoustou, tak se na to podívejte. A když už tam budete, tak se mrkněte i na blog, kde najdete textové podoby těchto videí. A pokud se radši přeci jenom koukáte na videa, tak vám doporučím odebírat náš YouTube kanál, kde stále přidáváme videa a kde najdete ta nejnovější. Fotky najdete na našem Kimstagramu, takže pokud se rádi kocháte obrázky, i vy si přijdete na své. Já se s vámi tímto poselstvím loučím, ještě vás odkážu na náš Facebook, kde najdete také spoustu novinek a dneska už je to ode mě opravdu všechno a těším se s vámi na shledanou u dalšího videa.